Tak přátelé, nemožné se stalo skutkem. Nacházím se ve městě Bressanone, čili německý Brixen. A hádejte, kde stojím. Je tady taková zajímavá, hezká vila. A podívejte se na to. Karel Havlíček Borovský. 1821 až 1856. V tomto... No, to je blbě čitelný. Já to tam nahoře zkusím přečíst. V tomto domě žil v letech 1852 až 1855 v zajetí rakouské vlády český novinář, spisovatel, neohrožený bojovník za svobodu svého národa. Karel Havlíček Borovský. Ta druhá řeč je italština samozřejmě. Tak vidíte. Tak. Dokonce tady mají návštěvní knihu. Tak se můžete podívat uvnitř. Je samozřejmě zavřeno. Tam není moc vidět dovnitř. No, vidíte, kolik krásný kytky tady jsou. Temnice, jako vinný sklep. Tak tady byl, tady pobýval Karel Havlíček Borovský. No vidíte, tak jsem nešel nadarmo s prastarým psem, kterého jsem musel z části nosit. On už chudák moc nemůže. No tak vidíte, ale krásný kytky, krásnou výzdobu tady mají. Havlíčka. No, vidíte. Tak jdeme. Tak pojď se, jdeme zpátky. Jdeme bydlet a vyspat se na další cestu. Tak pojď. Co ti nechce, viď? Tě zas ponesu, ty. Pacholku. No, asi jo.